Dalším hostem dnešního Frisbee je skupina z Českých Budějovic, která se říká Love Gangsters. Vítám vás tady u nás. Čau, Belo. Bohužel, vy jste pouze dva, já vím, že je vás víc, tak kde máte třetího člověka? Bubeník momentálně na cestách, takže se nemohu dostavit, brzí ho to, všichni vás zdraví. Jinak ještě představím Marota a Junker, řekl jsem to správně. Přesně tak. A tohle je deska Music Outsiders. Já jsem nová, si původně myslel, že je to jenom Outsiders, teď je to Music Outsiders. Proč Outsiders? To máte tak nízký sebevědomí, nebo? No ne, tak ten název už vzniknul, to už je další doba, jako, a my jsme jako netušili, že bude tak aktuální dneska. Tak dlouho. Tak dlouho aktuální, takže jsme se v začátku cítili skutečně jako outsideri, no tak když jsme hráli hodně dobrých koncertů, my jsme nějaký desky prodali, viď, trička, všechno jako. Tak stejně pořád si myslíme, že jsme takový ty outsideri, no ale snažíme se to nějak jakoby prorazit. Ona už je to vaše druhá oficiální deska, já vím, že vy máte za sebou poměrně zajímavé vystoupení, včetně kapely Fate, nebo předkapela Fateless, což se někomu jen tak nepodaří, takže asi to nebude tak špatné s vámi, ne? Říkám, není to špatný, ale my se tak jako cítíme pořád, víš, jako špatný to vůbec není, naopak, ale my máme takový pocit. Karle, máš takový pocit? 100%. Jak byste tuhle desku popsali, v čem je třeba jiná než ty předchozí? No tak je jiná určitě, co se týče produkce, protože tady byla vlastně ty první, jsme to dělali všechno sami ve svém studiu a tady už máme jakoby producenta, dokonce až z Prahy, a který se o to trošku postaral, ten lepší zvuk a taky kompaktnější. Drží to víc pohromadě, bych řekl. Vy jste se prezentovali vždycky takovým, řekněme, elektronickým stylem, ale je tam i kytara, ostatně důkaz je tady na tom albu, tady na tom obrázku. Kytara tam je, no to mám půjčenou od kámoše, až jsem mu vrátil. Ale máte kytary ve svým muzice? No jenom, jako já hraju na basu a zpívám, ale živá kytara tam v žádném případě není a nebude, protože ji nepotřebujeme. Jsou tam samply, jako no, samply z kytar, jako, ale jako, že bychom oblafli obrázky. No ne, tak oni nám spousta lidí říká, že proč tam nemáte pořád tu kytaru a my mu říkáme, no my tam prostě být nechce, jsme jako by elektronická kapela. A jednou jsme udělali taky písničku, kde jako jsme nahráli tu kytaru, jako tu boosterovanou, bylo to špatný. No ne, tady nebylo to jako, nebylo to. Protože dneska je hrozně moderní, jako kombinovat rockovej a elektronický zvuk. No to právě to. To vy nechcete. Kvůli tomu my jsme tu kapelu nezakládali, my jsme ji zakládali kvůli té elektronice čistej, která by tam měla být pořád a kytara to jakoby tak zamaže, zahltí. A máte nějakou třeba kapelu, který byste se chtěli přiblížit, nebo která vás inspiruje a která by vás dokázala i třeba stylově definovat? No my toho máme hodně těch vzorů a jako, jako jedna. To určitě ne. Já osobně kapelu jako z elektroniky moc nemám žádnou oblíbenou, spíš my jsme na ty Ministry of Sound, což asi znáš, ty DJ a ty věci. No. Jo, remix, ale vy neděláte DJ. No ne, ale posloucháme spíš tohle, než jako, že bychom měli kapelu, která by nás tak rozsekala, že bychom s ní čerpali, takže spíš si poslechneme hodinu a půl nějakého mixu a to nás pěkně našlápne, víš, a pak někdo jde. No tak jednoho dne třeba přijdete i s nějakým mixem, nebo vy nedíčujete, nebo vás to no, kaž by to přišlo, to by bylo krásné. Že to by nás jako bavilo a nějak nemůžeme vyjít tu desku, nějak se zkoušet jako tu desku, tak nějak jako trefit. Trefit, ty to trefíš, ne? No občas. No tak ale vůbec, víš. Dobře, dost bylo slov, ostatně jak hrají Love Gangsters nám ukáže následující videoklip, sice ne z té nové desky, ale i tak je dobrý. Já vím o vás, že vy, co se týče toho koncertování, se nenudíte, dokonce hned zítra jedete do zahraničí, do Berlína, tuším, je to tak? Ano, správně. Co to je za akci? SO36, tam, tam hrajete častějc, nebo? Už tam hrajeme podruhý a je to v rámci soutěže Emergenza a hlavní aktér té soutěže nás vždycky zve jako hosty prostě na, buď do Maďarska, nebo do Glasgow, nebo takhle do Berlína. A takhle točíme každý rok. A to jsou jenom tyhle tři země, nebo jezdíte i jinam? Zatím jsou tady ty tři země, bohužel letos vypadlo Glasgow, což nás strašně mrzí, že tam to bylo krásný. A viď, Karle? Takže bohužel teď jenom ten Berlín a třeba zítra chytneme zase nějakou štaci jinou, že třeba no, Austrálie, že za klokanama. No, nevím. Proč by ne? Já jsem četl v recenzi na vaše album, že vy jste taková kapela, které Češi moc jako nerozumějí, že spíš tedy ty ohlasy jsou v zahraničí. Cítíte to taky tak? No určitě, když hrajem
ta jako třeba v Čechách. Že se tak, hodíte do Berlína dokonce, tam bylo napsané, že na tu berlínskou scénu. Já toho pána neznám, aby to nevěřilo, že třeba jsem mu podplatil se na nějakou čokoládu, neznám ho osobně, takže napsal to takhle a tak jako když jsme hráli třeba v Berlíně, tak lidi to vzali o hodně víc, kde nás vlastně neznají, než třeba v Čechách a v Glasgow to bylo úplně nejvíc, to byl pro mě největší asi pro nás zážitek, že opravdu jsme to lidi přesvědčili o tom, že jakože máš pocit, že asi nejsi úplně idiot, no, že prostě to je super, no. Ale v Čechách, fuj, jako by musíš máš ten pocit v Čechách? Mám, protože pořád, když hrajem, tak je to taková, jako, lidi stojí vzadu, teď mi hrajem, tak první písnička, dobrý, koukaj, a taková ta přesvědčovačka, jo, tak prostě pět věcí, a teď už vidí, jak jdou dopředu, a na konci všichni plácají, tleskají, jakoby přesvědčuje, že celý ten koncert musí, o tom... Musí se s nima prát. Tak. Jo, a v té cizině to prostě tak jakoby není. Nevím, jestli se ty lidi u nás stydí, třeba to je taky ochlastu, že jsou malo jakoby nalitý. Nevím, ale... Že záleží taky, kde hrajete, že jo? Jak moc velký ty města, kde hrajete, jsou? Protože víme, že v těch menších městech to jde o něco pomalejc, než třeba v těch větších. No, já nevím. Menší město? Máš ten... Jak je to třeba u vás v Budějovicích? Tak my tam máme základnu, tam hodně holčičky, takový ty černovlasy namalovaný chodí, jo. No tak to je fajn, no to je krásný, no. Ale taky třeba, když je nějaký nový člověk, tak pak jako kouká, pak třeba jde blíž a pak píše na stránky, je kluci, to jste mě přesvědčili, nebo překvapili, to je vždycky, jak to je moje nejlepší kapela. No jo, a jsem byl strašně překvapený vaším koncertem a my už tam hrajeme asi 10 let těch Budějovicích, a jsem byl překvapený, tak já nevím. Pojďme si říct, kde vás lidi můžou vidět třeba v létě, nějaké festivaly, aby taky mohli být překvapeni? Tak my vás 100% překvapíme na festivalu Open Air Festival, kde zase zahrajeme společně s Faithless, pak jsou Royksop, myslím, že tam je Kasavien a spousta českých interpretů. Přeštěnicích, ne? Taky. Pak Přeštěnice Festival a teď mi vypadá ještě jeden. A ten jsem dopadl. Řekneme adresu na vaši stránku, ne? www.lovegangsters.com, jednoduchý. Je to, dobře. Není to CZ, je to COM. Dobře, jste světový. No nejsme, ale tak jako ta doména levnější. To je pravda, to je pravda. Tak pánové, děkuji, že jste přišli, příště možná s bubeníkem. Já vám přeju, ať se vám daří, samozřejmě na těch koncertech i s tím novým albem a udělejte videoklip, ať si můžeme taky pustit. Pokusíme se, je to v plánu, ale náš kultovní, náš režisér nemá momentálně čas, ale mrzí ho to a chtěl by natočit právě tady píseň, ale v klip ke skladbě Demolition Day, tady z té desky, takže snad se toho dožijeme. Tak snad. Díky za návštěvu. Děkujeme, a mějte se. Ahoj.